Jirko, já ti dám jízdenku, víš, v listech, jak jsi. Já ti nebudu jezdit. Hej, dolů, neboj. Šup, no to. Dávej pozor, až se rozjedeš, aby jde pomalu, tak. Jirko, pojď nahoru. Ne, já ti dám, pojedeš. Já řeknu tomu pánovi, on ti pomůže to vyjedeš. Pojď to zkusit, pojď. Thank you.
komu? No Milošovi, já jsem mám. Tak, panu je jak dlouhý, tak mám. Jak to bylo? To je jedno.